Pečlivě zabalit, pořádně upevnit, ať se mu nic nestane. Největší kočár na světě vycestoval na jednodenní natáčení do Kroměříže. V pátém posledním díle koprodukčního seriálu Marie Terezie poveze slavnou panovnici na poslední cestu. Je to vlastně mimořádná věc, protože od roku 2012 byl kočár zrestaurován, což trvalo tři roky. Kočár vlastně ještě vůbec nevíjel. Připraví trvalý týden, všechno jsme dobře promýšleli. Hlavně jsme vybírali samozřejmě firmu, která kočár bude přepravovat a svým způsobem jsme si proměřili také cestu, takže všude máme dobrý průjezd. Nakonec náměstí je chráněné památkovým ústavbem, a takže nemůže tam žádné velké těžké auto autově, takže jsme museli najít takové východisko, střední cestu. Kočár je konzervovaná, byli jsme veškeré vlastně části, které by mohly. Řekněme, se nějakým způsobem povolovat. Jsou to hlavně zdobení anděle, řezby. Kočár se také musel vysklít, protože samozřejmě ve sklech jsou odrazy kamer a to pro film by nebylo vhodné. Takže tím se kočár částečně odlehčil, ale jinak váží skoro tři tuny. Po náročném natáčecím dni se černý kolos vrátil zase zpátky do Čech pod Kosířem. Obří kočár, který táhlo 6 až 8 spřežení, je světovým unikátem. Vyrobila ho plzeňská firma Václav Brožík a syn. Rozměry má velkolepé, 6,5 metrů na délku, s andělíčkem na střeše více než 4 metry na výšku. Vyrobeny byly údajně pouze čtyři kusy, zachoval se jen jeden.